Vietcom Silva na Suzuki GSL6C. To jsou taky kombinace těch kuželů, že tam jsou v jednom místě dva kužely, ale dneska zatím se drží, zatím jde správně. Tak, teď už to popletla, už to byla na špatné strany, takže se musí vrátit a jedeme od doleva. Vedle mě, ať taky pod ním. Poslední rotace.